Ahoj, vítám tě u svýho nového videa. Tentokrát jsem si připravila návod na tenhle náramek z pyramidek. Co budeme potřebovat? Tak jak už jsem řekla, náramek je z korálků pyramida, korálky jsou dvoudírkový a vypadají nějak takhle. Dál budeme potřebovat Super Duo. Potom budeme potřebovat tady tyhle kroužky, neboli O-beads. Potom tady mám rokail velikosti 11 a ohňovky velikost 4 mm. Potom na zakončení toho náramku budeme potřebovat jednu karabinu, mám tady 12 mm a dva spojovací kroužky 5 mm. Na druhou stranu budeme potřebovat prodlužovací řetízek. Mám tady připravenou korálkovou jehlu a navlečeno mám Nemo. Takže začneme tím, že si navlečeme 5 rokailů 11. Takže 3, 4, 5. Provleču si jednou pyramidkou. Bez korálků provleču hnedka druhou stranou pyramidky. A dva konce teďka zauzluju. Protože se mi to nepovedlo, tak si to zauzlíkuju znovu. A lépe. Tak. Provleču si jehlu zase na druhou stranu pyramidky. Navleču si jeden kroužek. Je to korálek ve tvaru takového očka, vypadá to jako kroužek, takže na videu budu říkat kroužek. Jedno Super Duo a zase kroužek. Vezmu další pyramidku a tak, aby mě navazovaly pyramidy vedle sebe, takže provleču jehlu. Doufám, že to je pěkně vidět. Tak. Pokračuju zase kroužek, Super Duo kroužek a protáhnu jehlu zase pyramidkou. Kroužek, Super Duo kroužek a pyramida. Pořád stejně. Dokud nebudu mít, já mám spočítáno, že na moji malou ruku potřebuju 15 pyramid v řadě. Takže buď si to odměřte na svou, nebo dělejte stejně. Potom je tam prodlužovací řetízek, takže se to vždycky dá ještě vyřešit.
Takže vždycky kroužek, superduo, kroužek, pyramida, kroužek, superduo, kroužek, pyramida. Tak, já mám poslední pyramidku. Ještě si to přejedu, jestli jich je opravdu 15, takže 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Takže pro mě vyhovující délka 15 pyramid vedle sebe. Dbejte na to, aby byly všechny stejně do stejné dírky, abyste prostě vpichovali, aby to potom sedělo. Tak, když jsou na konci, navleču zase 5 jedenáctek rokailů a protáhnu vlastně tou druhou dírkou pyramidy. Teď je potřeba to pořádně utáhnout a stáhnout. A aby mě to nelítalo, tak si hnedka ze spodu té pyramidy projedu zase nahoru. Ještě jednou provleču rokailama. Takže všech 5 rokailů jsem projela jehlou a zase jehlu do pyramidky. Tak a teď budeme šít druhou řadu nebo druhou stranu a tam budeme zase dávat jeden kroužek, jedno superduo, jeden kroužek a jehlu vpichnu do druhé dírky pyramidy. Zase druhá pyramida. Je to jednoduchý, došívá se prostě druhá strana stejně, jako předtím byla ta první. Takže takhle to potom vypadá. Tenhle náramek je tak strašně jednoduchý, že ho zvládne i úplný začátečník. Tak. A do poslední pyramidky.
teď si zase projedu všechny rokajlíky a vlastně se jehlou dostanu na druhou stranu. Takže 5 rokajlama a teď zase skrz pyramidu. Teď mě to vylítlo. Takže skrz pyramidku pěkně si to utáhnu. Přes kroužek. A z kroužku rovnou do vrchní dírky Superdua. Tak, teď nám zbývá už jenom došít tu vrchní řadu. To nejjednodušší. Takže vždy mezi takhle 2 Superdua budu všívat rokail, ohňovku, rokail. Rokail, ohňovka, rokail a do Superdua. Rokail, ohňovka, rokail, Superduo. Pokračujeme v řadě, pořád stejně. Tak, blížím se ke konci první řady. Tak všívám naposled rokail, ohňovka, rokail. Do Superdua. Ze Superdua do kroužku. Z kroužku do pyramidky. Tak. Moc to nestavujte, ať je tam trošku vůle a ať tam ty ohňovky pěkně sedí. Jo, kdybyste to hodně utáhli, tak se ten náramek takhle skroutí do kulata. A to my nechceme. Takže jsem na konci té jedné řady, teďka se zase skrz rokaily potřebuju dostat na druhou stranu. Takže jehlu bez ničeho
protáhnu rokailem, 5 rokailama a zase skrz pyramidu a kroužek. Z kroužku do superdua. A pokračujeme stejně jako řada předtím, takže rokail, ohňovka, rokail a ze superdua do superdua. Tak, opět se blížíme ke konci. Takže všívám poslední ohňovku s rokailama ze superdua. Přejedu do kroužku a pyramidy. Na konci ještě projedu všema rokailama. Všema tady 5. A teď jsme vlastně se dostali na začátek, takže tady máme 2 nitě, takže rovnou děláme 2 uzlíčky. A oba konce zapošijeme. Tak, jednu niť mám zapošitou, navleču druhou a zapošiju i druhou nit. Tak náramek máme hotový. Nakonec přidáme zapínání. Takže vezmeme si kleštičky, spojovací kroužek. Spojovací kroužek otevřeme, nasadíme na jeden konec
rovnou nasadíme i karabinu a spojovací kroužek pomocí kleští zavřeme. Tak, na druhou stranu zase spojovací kroužek otevřeme. Nasadíme na druhý konec. Nasadím prodlužovací řetěz a zavřu kroužek. Teď už je náramek úplně hotový, ještě ho dám na ruku. Ať vidíte, jak se povede, jak vypadá na ruce. Myslím, že je hezký. Takže doufám, že se vám video opět líbilo, i když bylo teď hodně jednoduchý. A budu se těšit zase příště. Ahoj!